dneska teda jsme na jámě, máme tady žito, GPSky. Chlapi jezdí tadyhle spole, si vidíte řádky, myslím si, kdyby mohli být vidět. Včera jsme začali, naplnili jsme jámu, tak dneska už to tam jenom docpem, už toho moc nezbývá. Moty je teda hodně, je to fůra za fůrou. Tak aspoň nemáme tak dlouhý prodlevy. Jsme teda po obědě, takže teď počkáme chvilku, než přijedou. A jinak... Pak už to bude cvrkot, no, něco vám teda natočím takhle zase z pohledu. Pak bych asi zkusil dát kameru ven, abyste viděli, jak to vypadá zvenku. Jestli se to bude líbit nebo nebude, uvidíme. Chceme to nějak ozvláštnit, ty videa. Tak uvidíme. Jinak teda na jámě jsme se sešli dva kombajnéři. Je tadyhle kolega, co teď šlapé, dílenskej. Tak jezdí v létě taky s kombajnem, takže v podstatě jsme tady dva kombajnéři. A jsme teda spolu na jámě, no. Tak já teda jezdím s tím Děčím, k tomu vám za chvilku něco řeknu. Láďa jezdí se školním John Deerem, co vlastně tady je, co mají teď školáci, předtím s ním jezdil tamhle kolega, co má tamhle toho Masy, jak jede v dálce, za chvilku bude tady na jámě. Tak on dostal toho Masy a tenhle ten John Deere se v podstatě vyřadil, dál se škole, na praxe. Od nich se ho půjčujeme takhle na jámu, má tam dusací válce, který vlastně on vyráběl. Nechci kecat, ale myslím si, že můj Ondra s tím ještě pomáhal, když byl na dílně. Takže mají vyrobený válce dusací. Takže ten šlape, já teda jezdím, když se vrátil k tomu Děči, tak jezdím s Děčím. Už je opravený. Šikovný kluci z Agrozetu z Pelřimova opravili. Dneska teda tady taky byli, protože včera jsme začali. Začalo být teplo. Pustil jsem klimatizaci. Klimatizace nechladila, takže dneska tady ještě tam byly další věci, co tady dělali, teda nebylo to otázka 5 minut, že jo, ale tak jsme tak nějak větší část dopoledne strávili s tím, ale kluci jsou šikovní. Je radost na ně koukat, jak jim to jde od ruky, takže pochvala, fakt jako pelřimovský Agrozet jako hodně dobrý. Manipulátor nám drží, jezdí, takže se na to tím uděláme. A já se můžeme podívat, tamhle už se fouká řezačka, fouká do Casey'ka, toho MX-učka 115, ten tahá Pettingera, sběrák, Europrofy. A teď jsem za chviličku přiřítí se ten Masej velký s VTCčkem, s písečnou. Jsou dva, co jezdějí. Ondra ten teda stříká. Pro další kolega, co jezdí, že s tím krystalem, tak ten nahrnuje. A pak je tady ještě ten kolega, co má toho Case, tu 165, a ten hned za klukama jezdí s radličkou. Protože tam budeme sejít ještě kuřici. Takže on to hned za nima jezdí s radličkou. Nebo hned za nima, no. Teď začal po obědě, myslím, před obědem začal. Moc za nima nebude, ale jezdí na tom samém poli. Už je tady. Počkáme, až vysype. Tam se ještě můžete podívat. Máme tady službaře od Český Bělý. Má Jaguara 940, myslím. Tady si můžete prohlídnout Maseje a 4 roky starý, 3 roky myslím návěs. No, už možná 4, ono to letí všechno. VTC je písečná. Návěs teda nic moc, je to vratký. Už jako párkrát měl na mále, aby nelehnul. Takže teď už se kolega i bojí s tím vyjíždět nahoru. Takže fakt je to takový nic moc. No. Neradi bychom ho tady zvedali. Jak teda abych doplnil informace, jak jsme v Plačkově na té ekofarmě.
tady děláme teda to žito, no, do té jámy. Máme tady dvě jámy. Jednu tuhle tu, co děláme tuto žito, kde bylo i žito minulý rok. A tamhle máme senáž, co jsme dělali na podzem. Taková krásná podzemní senáž. Ale chutná kravička, no, tak to je hlavní. Tak tamhle vidíte toho krystala, tu 280 se stovkovým motorem. Jak už vám vlastně s ní Ondra popojížděl. Tu mají chlapy tady, aby si mohli skryt jámu. Takže aspoň uvidíte ječi v akci. Čerstvý, nakrátko nařezaný, kolikrát oproti té senáži, která je suchá, dlouhá, to ani nejde. Kašičkou.
tady máte tu kašičku 115, Tinger Euro Profi. Dřív to sbírali chlapy vozama, ale teď už se jede čistě jenom s řezačkou. Ale to lepší, je líp nařezaný. A teď už to bude zase cvrkot, no. Fůra za fůrou. Taky aspoň hezky naplníme, no. Zítra ji přikrajeme, snad, pokud se nic nepokazí. Hrabe a nejede. Takový kocourek, no, oproti tomu sběráku. Když to má takhle naprděný, je to čerstvý, mokrý. To něco váží. Ani jsem se neptal, kolik to váží. Včera to byly chlapy vážit. Ani jsem se neptal, no. Mám řekl, kolik v tom tak vozej. Někdo otravuje. Pak budeme se vyřídit. To rozhrneme a si pak vyřídím telefony, pak vám to dám asi ven. Ještě vám k tomu pak taky něco řeknu, ale ukážu vám záběr zvenku. Taky vidíte něco zvenku, no. Trošku narovnat, teď se nepřevrátíme. Trošku šlápnutý. A
i to rozhrnování urychlit nejde. To i kdybych si vzal Škodovku, která má větší ženici, tak stejně nic neurychlím, protože stejně tady by se jezdil na zpátečku. A ta zpátečka je u té Škodovky taky pomalá a zbytečně bych se potil. Jo. Potil jsem se včera tady, to mi stačilo. Tady jako bez klimatizace nic moc teda. Člověk může stáhnout okýnko, že jo, ale to je taky špatný, že jo, protože pak mi začalo bolet rameno včera z toho větru. Což je taky takový špatný. Dneska už je to krása, je klimatizace, chladí. Chládek, člověk se nepotí. Jsem musel pozměnit plán, protože chtěl jsem vám to dát ven, ale nenašel jsem nikde žádný vhodný místo, kam bych vám to dal, abyste něco viděli, protože zrcátko se mi klepe, to je rozklepaný jako prase, nebo to se furt chvěje, takže byste nic neviděli. Na rameno, jedině tam dopředu, ale nebylo by taky nic vidět v podstatě vůbec. Jo, takže to, myslel jsem ještě sem dolů to dát, jenže tam furt padá bordel od kol, jak se to boří. Takže jsem místo nenašel, pak zase byla trošku změna, protože kolegům se nezdála moje rychlost po jámě s manipulátorem, že by Škodovka byla lepší. Tak jsme zkoušeli Škodovku. Byla by lepší asi, nebo jak má tupláky, jak se neboří, že jo, tohle to se prostě probořilo, drhlo to spodkem a jelo to pomalinku, jo, ta Škodovka, jak má tupláky, jak se neboří, takže krásně po těch vrškách jezdila, takže jsem udělal pár fur a bylo hotovo, protože tam prdla hadice, pak říkám, tak vám aspoň teda natočím konec, už kolega přivez poslední zbytek s tím Pettingerem. Tak já to rozhodnu, pak to tady trošku porovnáme. Zítra budeme moc přikrývat veselé. Jak teda teď čeho zbytek, to je takový, co tady zlouk je. Je to teda takový seno, jak to bylo celý dní na sluníčku. Nebo celý dní, celý den, že to sek včera. Jo, včera to sek. Takový park, to město Humpolec tam udělalo nějaký jako frisbee, golf disc, nebo jak se to jmenuje, tam takový čtverce, lidi tam hážou, můžou si to učit na informačním středisku, nějaký jako frisbee nebo nějaký disky, hážou to tam do takových čtverců v takovém parku a už tam byla tráva velká, tak město chtělo, aby se to poseklo. To ještě posek a dáme to na vrch té jámy, můžou o víkendu si jít lidi hrát, takže to bude takový kousek, takže to už tady máme teda všechno. Co na mě zajímalo, jak jsme vysoko, tak jsem si to tamhle na kraji odhrnul, stopnul jsem si vedle toho, je to vyšší jak já, takže jsme 2 metry nad panelama. Takže já už jsme nadspali docela poctivě. Já tohle nemám rád. Vůbec nejde. Skoro s lopatou. A tohle jsou dobrý ty vidle. Když na ně nadávám na hnojík, tak tady jako jsou dobrý. To člověk pěkně na to vidí. Pěkně si to rozklepe, propadá mu to mezi tím. Tohle lopatou to se furt jenom molduje. To je špatný. Nevadí. Tady máme konec. Zítra porovnáme ráno.
to budeme přikrývat nebo dopoledne. Tady začistíme ty kraje, ale teď byly mu jen tak na hrubo. Teda s tou škodovkou to byla docela estráda, protože mi ji převez kolega, co že jezdil s tím Masajem, tak mi ji převez, aby to šlo rychleji, že se jim nelíbily ty prodlevy, protože ten manipulátor, že jak se pořil a to, tak prostě se plazil nahoru. Chtěli jezdit, že a zase, že jo, byli jsme vozili to těch 400 metrů s polesem, nebo 500, když hodně, a jo, byla to taková velká jakoby smrš toho, nebo jak bych to správně řekl, prostě strašná kadence furt, jo, to byla fůra každých 5 minut. Stíhali jsme to kloudně rozhrnout, na to šušlapat. Takže to bylo takový špatný, no. Ono i tohle to se blbě šlape, jak je to ten samý stonek už. Tak ty stonky, že jo. To samý vzduch. Je to tvrdý. Blbě se to. A suchý hlavně, no. Rudý a suchý a tvrdý, no. Takže nejhorší kombinace. Že špatně se to šlapalo. Takže kolega teď chvíli pojezdí, zítra bude zas. Ráno to už pojezdí, tak je to pořádně ušlápný. Ať se taky potom můžem podepsat, že jsme to dělali my. Ale to není, že z větší části sknílí. Tadyhle, jak říká, tadyhle mi to prostě začne vylejzat takhle nahoru, čím dál víc. Jo, manipulátor je prostě zabořený, vydrží ho tady v tom trápit. Ale co se dá dělat, mám takový už je materiál. Takže jsme asi měli to ještě ze škrábu. Manipulátor teda vydržel tady tuhle tu jámu celou.
kromě asi 4 fůr, který udělala Škodovka. Takže nakonec překvapil. Jsem rád, že nepadla žádná hadice, že to vydrželo všechno. A budeme moci připravovat na další senáže. Takže na další jámu, to už budeme dělat na statku. Už mám zase mohl něco natočit třeba, mám natočit Ondra, protože ten by měl teoreticky jít nahrnovat nebo to, nebo něco dělat, nebo odvážet, nevím, co bude agronom za práci. Takže uvidíme. No. A půjdu očistit. Trošku porušíme bezpečnost práce. Dostat je dolů od to, že tady nemám ten jeden spodní kryt, protože když jsem ho tam měl, tak se mi tam odchlíp vždycky taková síťka, taková mřížka, stejně to tam nalítalo, tak teď jsem ho nechal sundaný, je to lepší na vyčištění. Je to krásně vysušený, jak je ta nádrž od voleje spálená. To se už nedostaneme. To budeme se pak vzít suchem. No jo. Tak já tohle mám rád. Vždycky nakonec se takhle zašpinit. Takový pěkný den, čistý a stejně to člověk nevydrží a musí se zaprasit. Dostanete, hrozně. Jdete pak na kompresor. Jo, tadyhle byl takhle plech. Tady byla příška a vždycky to žito, nebo ta senáž, ta to vždycky vytlačila, popraskala, když jsme tam dávali výstuhy. Takže teď jsem to měl rozebraný, mazal jsem kardany a zároveň tam byl praskaj ten kříž, takže to bylo odvolé, jak jsem to měl, tak jsem ho tam už nevracel. Teď teda tady vyčistíme, budeme doufat, že nás to nezabije. My jsme něco nevyvedli, konc, už pojedeme. Tady krásně, teploučko. Rozpálený. A to je. Musím potom kompresorem stejně. Zároveň to cítí pod tím ramenem, protože tam to je taky hodně. Máme tu naši andulu. Chcem vám nějak něco natočit, ale bohužel nedala mi příležitost. Třeba někdy příště. Zase času, kompresor.
kolce vydržet. Děláme prdel. Silnici. Máme čidlo. Převrácení. Co? Vidíš, no jo, bych to měl natočený, když by mě to přimáčklo. Co? Nebo se ti neosvědčila, viď? Neosvědčila, teď jsem na to nadával. Proč? Zklamala, většinou zachraňovala, teď nezachránila. Hadice, jo, to bych to chce vyměnit všechny hadice, to je ono, jak se s tím nejezdí, že jo, kdyby hadice, se s tím... A hadice, to bych chtěl, jestli to budou dělat, tak jim řekne, všechny hadice vyměnit. Ta je stařelá jako prase. Co? Takže je stařelá jako prase, no, že to jako... Tyhle vodní to chce vyměnit. To chce, no. Ale jinak si myslím, že to s tím hejbe lepší, jako. Jo, to ono, jsem říkal, kdyby to, jako... jeho, kdyby to jeho, tak to je jaký jiný, že jo. Že to je ono, tam má tu pláky, že jo, to se nezaboří, no, tohle to... se řízlo a nechtělo a to jet, to jako no. Programuje, ale neprogramuje, jo? To jede furt? Jede to pomaličku, no. Ale programuje to a jede to. No. Jako jo, no. I to Merlo v tom jezdí lepší. No jo, Merlo hrabe. Merlo jak nemá uzávěrku, tak to je... to z toho, no. Vidíme, no. Musím pochválit Agrozet, ty na to taky koukaj. Na videa. Jo. Jo. Koukaj na to, jo. Koukaj. Dneska si dělali srandu, jak tady byli, tak aby jsme nepomluvili ve videu. Říkám já ne, Ondra taky ne. Ondra nemůže, že si tam mít hodně traktor. Právě. Je tam měl pak rozbejkovaný jako novák. Tak to tam byl rozbejkovaný nakonec. Jo? Jo. Novák na kej se nadával, na John Deere nadával to samý, nemyslíš si? Já si myslím, teď to má každou chvíli něco. To, mě to jsem přišel, to už jsem ti možná říkal, ne? Hele, tak by to mělo vypadat. Do 6000 po toho hodin jsem nevěděl o tím, jo? Přijeli, vyměnili volej, co měli, maximálně mi povadil spojku na těm jo, potenciometru. Pak, no, pak začal nějaký čirýlka, čerpadla a takový, jo. Jo, no. To. Jo. To je ono, no, tohle to... Ono zase, že jo, kdyby tohle bylo silnější, tak to tak netrpí jako tohle, jo? To dostává na prdel, no. Standard tento má silnější, jak to netrpí, že jo, no. Mašinu k tomu klounu pořádnu tady nemá, jo, a bylo v dražku za to. Bylo to vytížilo, no. Jo. Jedem, já ještě očistím nože a pojedem. Jo, a to, no. Tam bylo hodno, to nemělo ani cenu z toho. Já si myslím. Ty tam byly dvě kůry, ani ne celý. No teď jednu jsi měl před obědem, no. Ne? Nebo to a jednu teď, no. Standa tam měl, já nevím, půl fůry, možná měl tý. To měl tady pod tím, pod autokrosem, ne? No, půl fůry ještě měl tady. No. Jo, to z kravina. Tak se rozbil bubu. No, takže... jste viděli kolegu? Chválí kašičku, že do 6000 o tím nevěděl. Bezporuchový traktor. No, záleží asi kus od kusu taky, no. To ještě zamknu. Dám ji nikdo neukradne. Jí by byla škoda. Říkal, většinou to tady zachraňovala. A dneska teda nezachránila situaci. A co se dá dělat? Každý den není posvícení, no. Teď mám bez pod prdla ta hadice, ohybat se mi už nechce. Tak se aspoň projela z Humpolce do Plačkova těch 5 km nebo kolik to je. Udělala výlet.
podívala se, jak tady vypadá jáma, že je tady furt stejná. Tak. Zahákneme. Klíček je vypnutý, klad tam nějaký je. Kdy to nevodilo, žlíci máme nule. Klíček se zámkem. Zabouchneme, nacvakneme. Poplácáme. A pojedeme. Ček si dáme se. Stejně ho budeme pak, budu pak hledat. Přeřadíme si. A jedeme. Tyhle balíky se používají tam do prasečáku.